Dobrý den, jmenuji se Petr Dražan a pracuji jako realitní makléř ve společnosti Fincentrum Reality. Dnes se nacházíme v obci Výžerky, nedaleko Kostelce nad Černými lesy a rád bych vám představil tento krásný rodinný dům. Dokážete si představit tady bydlet? Pokud ano, tak mi napište nebo zavolejte, domluvíme si prohlídku a budu se na vás těšit. Mé jméno je Petr Dražan.